teda mně je zle. Z čeho to může být? Že by to byla tréma? Taky by to mohlo být z těch včerejších kotletek na hrášku. Jednoho dne si řekli tři spolužáci z jedné střední školy v Ostravě. Konkrétně to byli Radek Matějka, Lubor Kopecký a Jaroslav Wagner. Uděláme počítačovou hru. A takhle vznikla ta jedna z nejslavnějších českých her vůbec. Tahle hra byla vydána v roce 1998 a v roce 2005 byla hra vypuštěna zdarma. V této herní sérii hrajete za policistu Pankráce, který v každém díle řeší nějaký případ. V tomhle díle řeší Pankrác zmizení dvou osob v obci Lupany. A pokud vám souhlasí ve hře povědomé, tak ano, v této sérii například dabuje Luděk Sobota, Jiří Lábus nebo Petr Nárožný. V tomhle díle se můžete setkat se sestrou Lady Croft. Nešahej na to! Zřejmě jste přehlédl mou uniformu, občane. Myslíš, že se nechám zastrašit nějakým pochybným týpkem v uniformě, který cíleně usiluje o potlačení mojí společenské pozice? To jednání mladíku je docela v rozporu se základníma humánníma demokratickýma principama téhle země. Co si to dovoluješ, chlapeš? Ano, prosím. Už zase nemáš to čo dloubnout. Sakra, zase manželka. V tomhle díle Pankrác řeší rovnou tři případy. První je vyhoření hotelu Růžová budoucnost, druhý je umístění bomby na hradě Klonenburg a třetí je, že nějaký anonym posílá náhodným ženským divný dopisy. Hra vyšla v roce 1999 a nově se nám do týmu přidává Petr Svoboda, který dodnes celou hru programuje. A jen taková zajímavost, nebo je třeba i v dubbing portálu, kde je představen jako Svoby. To je červený, frajer Libový, čepku jak viking, to se ví! Hej, přestaň zpívat, tohle je vážné, co jsi to předtím řekl? Že máš super čapku! A předtím? Též nastupuje scenárista Jan Kvasnička, který v té době pracoval jako producent v České televizi. V tomto díle se můžete setkat s Adolfem Hitlerem, Napoleonem, Larou Croft, Pamelou Anderson, Milošem Zemanem, Michaelem Jacksonem a Marilyn Monroe. Můžu vás na chvíli vyrušit? Co potřebujete? Víte, že někdo ukradl klonoskop? Tady a odtuď? To slyším poprvé! Co to vlastně je ten klonoskop? To je v podstatě takový lidský mixer. Naházíte do něj jednotlivý geny a on vám z nich namíchá osobnost, jakou jste chtěli. Koukněte na mě. Někde se jim podařilo sehnat vzorek Adolfovo tkáně a mají historickou zrůdu v reálu. To, že jsem člověk, nikoho nezajímá. Dobrý den, detektiv Pankrác. Jo, to jsem já. Přejete si? Já jsem slabá. Fakt? A co pro vás můžu udělat? V tomhle díle Pankrác odstoupí od policie a stane se z ní soukromé očko. V tomhle díle nám jistá paní slabá řekla, že se její bývalý manžel Cecvárek pořešuje a máme ho najít. Vlastně manžela potřebuje jenom k podpisu, aby podepsal smlouvu o dědictví její tety. Později si dozvíme, že Cecvárek byl soukromý kuchař pro hvězdu NHL Jaromíra Jägra. Scénáře se nově ujal Miroslav Sábo, protože Jan Kvasnička byl příliš unavený. A na závěr taková zajímavost. Bývalý desetibojař Roman Šebrle hrál přes noc pol do tři a další den vytvořil světový rekord. V tomhle díle se můžeme setkat s Jaromírem Jägrem, Jamesem Bondem a bývalým prezidentem Václavem Havlem. Nazdar, mládenče. Čau, strejdo. Hele, mládenče, co by stál ten Flusbrok? Není na prodej. Všechno je na prodej, tak kolik? Prostě neprodám, šéfe. A co kdybych třeba řekl strážníkovi, že mě ohrožuješ střelnou zbraní? To klidně můžete, on je to můj strejda. Tak protekce, to poženu vejš. Dělejte si, co chcete, šéfe. Doufám, mládenče, že nestřílíš po těch důchodcích. To už by ti nepomohl ani strejda. Hergot, to byl ale večer. Víno, ženy, zpěv a ještě se málem zrujnoval místní kasino. Taštička je pořádně naditá žetónama.
Zítra si je pěkně vyměním za penízky a... V tomhle dílu požádá Pankrát se známý vědec profesor Santusov, aby za ním letěl do Paříže. Profesor Santusov se totiž bojí o zneužití jeho vynálezu stroj času. Pankrát musí zjistit, zda Evropu neovládnou Rusové. Programátor Petr Svoboda toužil napsat k této hře scénář, ale jelikož měl hroznou práci s naprogramováním 3D engineu, nemohl. Mohl byste mě pustit dovnitř? Ne, no. Pankrát. A co chcete v divadle? Mám tam schůzku s profesorem Santusovem. Nikdo takový u nás nepracuje. Koukejte zmizet. Jak už jsem říkal, scháním profesora Santusova. No to se podívejme. Kdo pak si to vzpomněl na starýho policajta? V tomto díle na začátku příběhu přijde Pankrát svůj balíček od neznámého odesílatele. Pankrát z něm nalezne záhadnou zprávu, kterou vám nebudu prozrazovat. Tento díl lehce navazuje na díl předchozí, protože se taky točí okolo cestování časem. Dovolíte, abych si vás vyfotil? Mně? A proč? Protože si myslím, že jste hrozně moc fotogenická. Když vás vemu takhle z úhlu, jo, tak ani nebude moc vidět, jak jste plnoštíhlá. Tak to je ten trezor. Zvládneš to? Tohle? Maličkost. Tak a je to šéfe. Je prosinec 2014 a konečně nám po 9 letech vychází na počítače Folda 6. V tomhle díle ze sídla americké filmové akademie ukradnou seznam vítězů Oscaru. Sám prezident Barack Obama požádá Pankrátce, aby tuto záhadu vyřešil. V tomto díle přibylo spoustu nových dabérů, jako jsou například Martin Dejdar, Jiří Mádl, Jiří Krampol, Miroslav Táborský nebo Iva Pazderková. Dále do týmu přibyl slavný airbrushový výtvarník Karel Kopic anebo animátor Jan Fiala. V tomhle díle se můžete setkat se synem Fantomase, Rambem, Rafaelem Nadalem, Svetovanou Paris Hilton, detektivem Columbem anebo Sherlockem Holmesem. Dobrý večer, madám. Madám? Fešáku, spadl si snad ze střechy mýho hotelu? Konečně i nějaký pěkný chlap. A jmenuju se Madrid, nebo Praha, nebo tak nějak. Prostě něco v Evropě. Tak ta má dost. A co Pankrátcův nejnovější případ? V tomhle díle na stadion ve Wembley spadne záhadný mimozemský stroj. Ale po vyšetření se zjistí, že to byla pouze bouda, kterou ušla tajná společnost TJT. Poté se Pankrát dostane až na moravský CelebrityCon. Ve hře se objeví i nový prvek, a to, že nyní nebudeme hrát jen za Pankrátce, ale i za módní návrhářku Moniku Black, která bude Pankrátcovi s případem pomáhat. V tomto díle dabovali 3 slavní youtubeři, Flygun, Fifko a Petr Lexa a další slavní dabéři a herci, například Tomáš Matonoha, Pavel Vondra, Filip Schwarz, Pavel Rimský a další. V tomhle díle se můžeme setkat s Elonem Muskem, Tomem Cruisem, Donaldem Trumpem, Andrejem Babišem a Čestmírem Mázlem z Ordinace v Růžové zahradě 2. A jak to bude dále pokračovat? No, vzhledem k tomu, že většina lidí si tady tuto hru teďko už krkuje a vznikají pirátské verze, tak jako úplně nevím, jestli vyjde osmička, protože když si většina lidí tu hru krekne, tak vývojáři nevydělají dost peněz na další díl. Takže nevím, jak ta situace bude dál probíhat. Ale doufám, že jste si tady tohleto speciálnější videjko užili. Dejte like, odběr, komentář a u nějakého dalšího videa zase čau.